Kop, tak, kop, no jo, ty jsi šikovnej, ještě kop, tak, kop, no ty jsi kop, no jo, ty jsi šikovnej, no udělej ještě kop, no šikovnej, jo, šikulka, no šikovnej, tak. Kde máš míček? Kde máš hopinku? Co? Jsi asi něco objevil, viď? No, udělej hopinka, No. Tak, udělej hopinka. Tak, ty jsi šikovnej. Ej, Mečko, nech mu ho. Tak, pohodě, maminka tě ho přihrála.